Našel jsem tady v tom studiu moji naprostý poklady. Našel jsem naprostý poklad, kterým je Instrovo de facto. Oh my god! Yeah. Tohle je de facto Instro. Raz, dva, tři. Jsi kuřecí píča. Z KFC. De facto, miluju de facto crew. To jsou true players. Já, tenhle klarinet, James Cole a.k.a. Fett. Jedu na rádiu od rána do večera. Poslouchám de facto freestyle v rádiu jako Rian. Před 10 rokama byli jsme ve studiu u Patrika v Berouně. Tam jsem se nenarodil, jinde jsem se porodil. Byl jsem porozen, jinde vyhozen, z vagíny vyplozen. Spadnul jsem na zem. Jo, děvko, jsem ty já. Na de facto Instro. Jsem v rádiu. Jebe mi. Ukaž mi píču. Doufám, že máš na ní nějaký chlupy. Nemám rád voholený kundě. Mám holku ve Zlíně. Jmenuje se Lejtem. Jmenuje se Lejtem. Jmenuje se Lejtem. Yeah. Yeah. Na Facebooku mi píše